terminal i loot tam, tu byl. Já si prděl auga. Píči, teď jestli někdo viděl, jak jsem v píči. Vzal jsem ten hadr? Já jsem mu nevzal ty hadry, ty vole, jsem kokot. Smíčku nechám tady. 4,5 tady teď, kompenzátor. Foregrip, ten nechám tady. Quick jsem tam nechal, no nic. Bandáže, zóna kousek. Ty bude hodně, tam to bude hodně. Busty. Tu ze zora je mám, tady je mám, tady jsem v pohodě zprava. A tu nebude to jedno, nebo to nebude. 9 lidí poslední, to je. Mám disko nechám auga a quick si nechám dole. Munice? Drž, ani nic neříkej. Neviděl. Teď už o mě ví. A ty ve ten auk kope jak svině. Ten spíš nechám takhle, ty vole, to nechám takhle. Ty pičo, to úplně přehážu. To je blbost, ale. Tak jo, dole, změna. Byl tam někdo, no. Ta zbraň není moc dobrá, kámo. Víš co, s tím bez toho tlumiče je to taky těžší. Jak to, že tady mám auto? Já nemám snipe, to je průser. Mluvím se ke mně, ale stejně, víš. To je ta prdě, já musím taky víc dopředu. Já nevím, ale já hlavně nevím, kde ten třetí, víš. Padla zóna.
napřímo. Tady. Tak už jim jde ten... Tak. A už ho je vidím.